Dobrý den, já bych především chtěla poděkovat Martinovi, že tady můžeme uspořádat tuhle akci a poděkovat vám, že jste přišli teda v počtu, který mě potěšil a překvapil. Ta knížka Přelom od velké recese k velké transformaci nutně navazuje na tu můj první globalizaci a krizi. Přece jenom je mezi nimi odstup 4 roky, to není úplně ta krátká doba. A ty 4 roky já jsem mimo jiné trávila jednak samozřejmě přednášením pro své studenty, kteří tu někteří jsou, a také mnoha akcemi po celé České republice a částečně i Slovensku. A to samozřejmě člověka motivuje k tomu, aby o těch věcech dál přemýšlel, reflektoval to, co slyší na těch debatách, na co se lidé ptají, jaký je ten aktuální vývoj a tak dále. Tahle knížka už mi dala vlastně řekl víc zabrat, hlavně proto, že když se tomu ještě dostanu, té závěrečné části jsou mnohem podrobněji rozpracovány scénáře vývoje. A celkově můžu říct, že vydat tu knihu nebylo úplně snadné. Možná už někteří z vás ji mají před sebou, tak zjistí, že vyšla na Slovensku. Já jsem měla docela velký problémy najít v Čechách nakladatele, kdyby se nebál to vydat. Takže jsem musela jít na Slovensko. A což taky jako potom zaměnili nějaký problémy s distribucí a tak dále. To jako nebylo to úplně jednoduché a musím říct, že když ta knížka jako tady vyšla v České republice, takže to byla rána, kdy rozpadl kámen ze srdce, že se to konečně podařilo, protože už jsem jako docela z toho měla depresi, že to nakonec vůbec jakoby nevíjet. Tak, ale od těch osobních vzpomínek pryč, já bych ráda tady nasínila s těmi nějaký základní rámec té knihy a potom doufám, že to vzbudí debatu, které bych chtěla věnovat minimálně plnou část té naší dnešní akce. Tahle kniha, ten přelom je, řekněme, více interdisciplinární, než byla globalizace a krize, která byla taková opravdu hodně ekonomická, ale jsem řekla ekonomická, jsem ekonom, měla se na nic jenom čekat, ale přece jenom si myslím, že má trošku širší záběr a že více rozpracovává ty jednotlivé body, které jsem té globalizaci a krizi načrtla. Přelom je věnován dominantně zemím západu, to znamená, že jakoby na okraji, když možná spravedlivě odsouvám země skupiny BRICS, protože se domnívám, že přece jenom řeší jiné problémy, jsou v jiné situaci a že to dominantní se odehrává v zemích západu, to dominantní, myslím, ve smyslu rozhodování, jakými cestami se dál ten systém, tedy řekněme ten neoliberální kapitalismus, vydá. Já tam navazuji na to z té první knihy, to znamená na důležitost 70. let, minulého století toho, co všechno se do téhleté jedné dekády nadspalo. Těch neustále to přibývá. Myslím, že třeba nedávno, což už samozřejmě v té knižce není, vyšla studie o vlivu úvěru na ekonomické dění a tam také přišli s tím, že rovněž v 70. letech 20. století ta míra úvěru k HDP se začíná vymykat těm obvyklým normám, to konec konců ale souvisí s tím prvkem té financializace. Takže, když bych měla velmi stručně načrtnout ty výchozí podmínky, tak 70. léta jsou zásadním zlomem pro ten západní svět, to se nejprve samozřejmě projevuje ve Spojených státech, ale následně i v těch ostatních, řekněme tady západní Evropa a Japonsko, která sice nepatří do západu geograficky, ale patří tam tím socioekonomicky. A ta 70. léta jsou tedy spjata s velkou řadou změn, které nás ovlivňují do dnes. To znamená, 70. léta jako počátek procesu globalizace a jako počátek hledání řešení, které se snaží reflektovat jednak to, že končí poválečná obnova a že také postupně se do aplikace dostávají pracovní úsporné technologie. Tohle, to, co tady mám napsáno stručně, no to není vidět. Já budu povídat. Já tam mám body a pak mám obrázky, pár obrázků. Tak, existuje jakoby několik možností, ke kterým se ty západní země uchylují, aby se dostali, aby překonali
tu situaci zásadního ekonomického zpomalení, ta politická reflexe je jasná. Je to nástup neoliberálních politik, už se odráží i na politickém posunu, to znamená masivní nástup nové pravice, nejprve Spojené státy, Velká Británie, postupně ta agenda se, řekněme, šíří všemi směry. V roce 80. už je zakotvená i v dokumentech, jako je třeba Washingtonský konsenzus, takže potom už má mnohem větší dopad. Mění se podoba trhu práce, což následně samozřejmě také ovlivňuje fungování a podobu sociálního státu, tam, kde to bylo fungování. A jedním z těch, jak bych říkal, podkladač, to, co kupuje ten dodatečný čas, a což se projevuje velmi silně i dnes, nebo stále ještě dnes, je dluh, především tedy, říkáno veřejný dluh, ale ten dluh ve všech jeho možných podobách. I když ten neostimulační efekt klesá, jak si možná ještě řekneme. No a samozřejmě je to otázka financializace, to znamená, ty zisky se hledají v oblasti finanční, a to právě souvisí s řadou nových produktů, nových aktérů, samozřejmě spekulativních fondů a tak dále. No a ta politická opora tohohle ekonomického schématu je navíc i sebedestruktivní, tedy v tom, že ničí nazvané stabilizátory. To je jedna z těch, řekněme, poměrně nových částí v té knize, kdy se vlastně zabýváme tím, že každá společnost má něco, co ji stabilizuje, a vlastně v těch 70. letech se pracuje na tom tyhle ty stabilizátory zničit. Mezi ty nejvýznamnější patří samozřejmě sociální stát. Tak, já tady mám jenom několik grafů. Jedním z těch nejdůležitějších témat, který se u nás poměrně dost zanedbává, je... Co s tím je? To mi třeba bylo, tady nějak jiný skáče. Tak. Je ten takzvaný wage share, což je ukazatel přidané hodnoty jejího rozložení, které jde na mzdy, jaká část výstupu je vlastně věnována tomu faktoru práce. V 70. letech ten wager, to sleduje třeba Mezinárodní organizace práce, vrcholí vlastně ve všech vyspělých zemích, a od té doby by tam jsou nějaké výkyvy, které kontinuálně klesá. Když to řekneme úplně jednoduše, jak to znamená, že z toho výstupu, z toho, co se vyprodukuje v té ekonomice, tak na práci neboli na mzdy je čím dál méně, zatímco na kapitál, na zisky jde čím dál více, což samozřejmě odpovídá i té financializaci, že jo? Ten kapitál si začíná vytvářet ten svět sám pro sebe, kde se točí. Tohle je podle mě jeden z nejzásadnějších grafů vůbec. Otázka je, jaké jsou jeho příčiny. Často se setkáváte s názorem, že to je právě ta neoliberální politika. Já si ale myslím, že ta neoliberální politika by nebyla tak mocná, kdyby neměla ty objektivní podmínky, řekněme, na své straně. To znamená právě ta otázka těch pracovních úsporných technologií. Prostě toho, že práce táhne za kratší konec, to je samozřejmě podpořeno i rozvojem nadnárodních firm, nebo chcete-li jiného typu mezinárodní delty práce, který rovněž posiluje nebo se mění od těch 70. let. Tak, tady mám Spojené státy. Ty se uvádějí jednak proto, že u nich máme hodně dat, ale samozřejmě i proto, že ty trendy velmi často nastupují právě u nich a pak se šíří do dalších zemí. Tady je zase jednoznačně vidět to rozpojení mezi vývojem mest a mezi vývojem produktivity práce. Ano, to znamená, že produktivita práce, když roste, tak ty mzdy těch středních a nízkopříjmových kategoriích ve Spojených státech dlouhodobě stagnují. To se samozřejmě odráží na míře úspor, na nerovnosti, na mnoha dalších makroekonomických kategorií, a zase prostě je vidět, že ta práce táhne za kratší konec. No a teď potom je potřeba tedy vnímat, proč tomu se dostanou v těch scénářích vývoje. Tady mám ještě tu financializaci, to je třeba porovnání trhu z derivátů vůči světovému HDP, tak prostě vidíme, že ten derivátový trh je úplně mimo, prostě několika násobně překračuje světové HDP. Podobně jako ty aktuální studie ukazují, že prostě
ta nazvaná páka v těch západních společnostech, nebo je ta ten míra úvěru k hrubému domácímu produktu vlastně řadu ekonomik transformuje v něco jako byl Kypr nebo Lucembursko a podobně. To znamená, začíná to být velmi nebezpečné úrovně a samozřejmě to hrozí velkou frekvencí finančních krizí. Ten vliv státu od těch 70. let slábne, zase je tam spousta různých vlivů. Tohle jsem vzala jako příklad, ten jsme Eurostat, jakým způsobem tady klesá daň z příjmu korporací, to znamená, jak se ty evropské země zapojují do toho závodu ke dnu, včetně potom těch různých dalších opatření, investičních pobídek a tak dále a tak dále. A tyhle zdroje samozřejmě potom jako nikdo musí chybět. Já se věnuji, i když ne tak detailně jako v té první knižce, té takzvané velké recesi, Great Recession, jak se začalo říkat tomu komplexu ekonomických problémů, které vznikly ve Spojených státech nejprve v té podobě hypoteční krize, později finanční a reálné ekonomiky a dluhové samozřejmě s těmi fázemi, jaké tam jsou. Nicméně přece jenom už tím časovým odstupem těch několika let je možno říct, jaké byly ty reakce těch zemí. No a to si myslím, že je docela důležité, protože to ukazuje, jak se mění ta myšlenková oblast těch zemí západu a některé ty prvky možná můžeme být jako pozitivní a tady z některé minimálně jako varující. Tak já jsem tady zase pár vypsala. Ve Spojených státech, například Velká Británie o Japonsku ani nemluví, a nyní se s velkým zpožděním Evropská centrální banka začíná provozovat tu politiku kvantitativního uvolňování, to znamená nějaký extrém měnové politiky, kdy vlastně se objevuje obrovské množství likvidity v té ekonomice. Je to opatření, které já osobně nehodnotím úplně pozitivně, jednak má samozřejmě svůj vliv na nerovnost, to negativním slova smyslu, a může pozbuzovat různý bublin, tomu se možná dostaneme v debatě. Čistý export a politika škrtů, tak to je samozřejmě esence německého postoje. Nám se ty globální nerovnováhy, které jsme zaznamenávali v těch minulých letech, hodně přesunuli na tu evropskou úroveň, to jsou ty obrovský německý přebytky a proti tomu ty deficity těch slabších zemí. Politika škrtů, austerity, nebo chcete-li fiskální konsolidace, ono je to pořád jedno a to též, teda souvisí s významným oslabováním toho sociálního státu, což samozřejmě má své politické dopady. Možná se tady budeme bavit o Řecku, ale jiné, no, to nejsou jenom ale Řecko, ale samozřejmě to obecně povzbuzuje hledání, jak si řekněme, mimo rámec tradičních stran, což taky nemusí být úplně dobré. Máme tady velmi silné nové asymetrie, já jim tam věnuji jednu kapitolu, ale řekněme, že neustále se zvětšují ty asymetrie například mezi reálnou a finanční ekonomikou, což zase činí ty země velmi náchylné pro různé finanční krize. Nicméně to nejdůležitější, nebo to, co já považuji za nejdůležitější, je to, jakým způsobem je oprošťováno demokratické rozhodování. To si myslím, že je jedna z nejnebezpečnějších a zároveň nejzřetelnějších tendencí dneška. V čem se projevuje? Projevuje se v tom, že je velká snaha vytvořit smlouvy, pravidla, pakty, postupy, které zakotvují určité neměnné ekonomické postupy, pravidla, čísla a která vlastně nějakou demokratickou formou, až teda na revoluci, nelze vlastně odstranit. Příkladů máme celou řadu, já bych zmínila dva, jednak je to, no možná tři aktuálně, fiskální kompakt, to souvisí tedy s tím právě s tou německou politikou v rámci eurozóny. Vzpomeňme, že Angela Merkelová vlastně řekla, že fiskální kompakt a ty zákony s tím, nebo ty prováděcí
předpisy s tím související, musí být zakotveny tak pevně, aby nebylo možné odstranit žádnou parlamentní většinu. Že? Se vám vlastně jako určitý typ politiky dostává jako nad rámec, hlavní hodnota prostě společnosti jako je mít dluh pod nějakých, já nevím, 60% nebo jiný, což ani ty Němci nesplnili samozřejmě. Jo, tak to je prostě chorý, ale naznačuje to určitý způsob myšlení. A zároveň samozřejmě to strašně omezuje manévrovací prostor státu. Jo? Teď si třeba uvědomme, aktuálně prostě vláda schválila finanční ústavu. No? Co na tohle můžu říct? No? Tak já jsem na to řekla, že na nějakou referendum dneska to vyšlo. A další, jako je třeba TTIP, že jo? Transatlantická smlouva, které já tam taky věnuju pozornost. V té knize zase prostě snaha, aby tady byla nadpravidla, že arbitráž, investor stát, kam prostě lidé vůbec nedohlédnou a kde jsou skutečně odsouzeni k tomu hrát roli nějakých jako pasivních diváků pouze. Takže tyhle ty tendence tady jsou, ta hospodářská politika celkově je nesmírně zmatená, samozřejmě ty efekty nemá, to, co bylo dřív považováno za naprostý extrém, jako kvantitativní uvolňování, se stává naprosto běžným nástrojem, to znamená, už jenom tohle nám ukazuje, že ty řeči o křehkém oživení jsou opravdu ještě křehčí, než to samo křehké oživení. Tak. A podstatnou část té mojí knihy scénáře vývoje, já jsem se snažila je rozpracovat podstatně, ale podstatně podrobněji než té první, kde vlastně bylo takové základní, velmi hrubé naznačení. A snažila jsem se, aby byly i symetrické, to znamená, aby tam, kde je otázka technologií, otázka společenského přebytku, otázka subjektu a taktiky, tak aby ty části byly k sobě symetrické. Metodologicky já v té knižce vycházím z teorie chaosu a z konceptu tzv. Kondratimových vln, které podle mého názoru umí reflektovat pomocí, řekněme, takových těch šumpeteriánských tezí, umí reflektovat význam a důležitost technologií pro ekonomiku. A jedním z těch závěrů je, že v současné době Západ není zastabilizován, to by nás asi ani nenapadlo, a nalézáme se v tom období chaosu, nebo chcete-li bifurkace, kdy se prostě objevuje řada prvků velmi různých, rozporných, a nabízí se několik cest budoucího vývoje. Já je potom v té mé knize vlastně dělí na dvě hlavní cesty, které by se možná daly zjednodušeně popsat jako dystopie a utopie. Nicméně si myslím, že nabízí takové dva základní rámce, kudy ten budoucí vývoj může jít. Těch 10 let samozřejmě to jako nelze úplně přesně spočítat, tím, že to je nějaký jakoby kvalifikovaný odhad, jak dlouho zhruba tohleto období může trvat. Bude to období přeskupování úplně všeho. V mezinárodních vztazích, to vidíme samozřejmě, v ekonomice, i v ekonomické teorii, v politice samozřejmě, politická hnutí, subjekty, v sociální politice, prostě ve všem svět se neobyčejně mění a ta dynamika bude minimálně podle mého názoru zachována. To, co já chápu jako jeden z klíčových problémů, je, že v rámci toho současného systému, řekněme neoliberální kapitalismu, nebyly plně aplikovány technologie té čtvrté kávlny, to znamená kondratimové, to znamená informační a komunikační technologie nebyly aplikovány plně. Jakoby já to tam přirovnávám k zaseknutí se v mezipatře. Ten důvod podle mého názoru je poměrně zřejmý, jsou tam dva hlavní důvody. Ten první z nich je, že tyhle technologie jsou pracovně úsporné, nesmírně silně. To znamená, že jejich plná aplikace vyvolala masovou nezaměstnanost. Já v knižce se odkazuji i na tu studii německých ekonomů z 90. let, ty globalizace, pas globalizace, kdy uvádím, že plná aplikace těchto technologií by vedla k tomu, že by potřeba bylo asi 20% současné práceschopné síly. Ten systém samozřejmě neutržel, nějakými způsoby je to trošku bržděno, ale to období chaosu dá se očekávat, že to naopak jakoby zase bude posilovat. Tady je nějaký boj mezi těmihle dvěma tendencemi. Na druhé straně už nám tady pomalinku nastupují technologie té páté kondratiové vlny, což podle mého názoru dominantně je 3D tisk.
Přijde tiskárny, které budou podle mého názoru, pokud já k ním dojde, mít decentralizovaný charakter. To znamená, budou jednoznačně velmi silně měnit mezinárodní dobu práce. Je zajímavé, že tyhle ty tendence uvádí například i zprávy Světové obchodní organizace, které se zamýšlejí třeba nad vývojem v rámci několika dekád. Tak, já mám tedy, jak už jsem říkala, dva ty scénáře. V současné době můžeme vidět prvky z obou, jo? To je právě to období chaosu, kdy se ty jednotlivé části perou mezi sebou. Tak, ten černý scénář vlastně vychází z toho, že ten současný systém, no, liberální kapitalismus, je neslučitelný s demokracií. To znamená, pokud bude zájem elit ho uchovat, což očividně je, tak ho mohou uchovat jedině v podobě kompatibility s nějakým totalitním systémem. No, jiným způsobem to možné není, ještě s mnoha dalšími prvky. Takže v této části já rozebírám jednak tu otázku smluv, které se snaží tu technologii, kterou dneska máme k dispozici, zabrzdit a zneužít. Zabrzdit je ACTA. To je snaha zabrzdit sdílení. Sdílení je princip, který je v naprostém rozporu se současným systémem. Nemůžou snést a musí ho zničit. ACTA je ten nástroj, jak to udělat. Piráti tohleto reflektovali, nevím, jestli si jsou vůbec vědomi toho, jak strašně moc je to důležitý. Ale řekněme, že je tady nějaká síla, která se to podařilo prozatím odložit, i když se to může vrátit zpátky právě v té transatlantické dohodě TTIP. To druhé je NSA, to je samozřejmě ten špiclovací systém, o kterém víme díky Edwardu Snowdenovi. Já jsem mimochodem tu knížku věnovala jemu, protože si myslím, že právě já si myslím, že je hrozně důležité vyzdvihávat jedince, kteří navzdory obrovskému osobnímu ohrožení jsou schopni se postavit celému takovému systému. No. Takových lidech já vidím teda budoucnost toho pozitivního scénáře. V černém scénáři nechybí ty dohody TTIP a TPP, což je skutečně nadvláda korporací. Jako pokud by byly přijaty ty jednotlivé body TTIP, především takové to, že je potřeba nejprve zvážit dopad všech hospodářských politik na zisk korporací, tak jsou volby zbytečný luxus, který jako nepotřebujeme mít, jo, pokud už nic k čemu není. Další je samozřejmě, lidé jsou zbyteční, to znamená neustále ta nezaměstnanost roste, ona nás někdy mate, že třeba ta čísla nejsou tak velká, ona je schovaná v různých jiných podobách, jako jsou nedobrovolné částečné úvazky, pracující chudoba a tak dále. To znamená, ta reflexe těch pracovně úsporných technologií přes tu taktiku elit, to je typicky rozdíl panují samozřejmě. Projevují se již nyní rentierské struktury. To je jednoznačně, že ten systém degeneruje, protože zisk sice hraje svoji roli, ale stále více pro ten systém, pro ty hlavní aktéry je důležitá renta, nikoliv zisk. A oni se stejně tak snaží si vytvořit přístup k rentě, například právě přes napojení na nějaké zbytky veřejných financí. Samozřejmě v těch mezinárodních vztazích, a jsme tomu teda tak blízko, až je hrozné o tom, jako nemám to pomyslet, je to otázka války. Proč? Válka z tohohle hlediska může řešit řadu problémů. Jednak je to prostě krásná příležitost pro vojensko-průmyslový komplex, že jo, permanentně někam dodávat zbraně, můžete tím zabrzdit země, které považujete za rivalitní, ať už ekonomicky nebo geopoliticky, vyvoláte v lidech strach, když mají lidé strach, tak se s nimi dobře manipuluje a tak dále. Znamená, tohle je nástroj, který bohužel v tom černém scénáři jako hraje svůj roli. V té části taktika, tak mezi ty nejčastější nástroje elit, to není nic nového, patří samozřejmě nahnání strachu, obávat se, to znamená potrestání těch, kteří si třeba kardinálně dovolí, ať je to Edward Snowden, ať je to ten, kdo vynesl informace o švýcarské
pobočce americké banky HSBC, myslím, že to je, nebo konec konců Syriza. No, prostě strach. A samozřejmě ta kritika rozdělila panuji, ta byla aplikována pravicí velmi silně, u nás je to nesmírně efektivní a nesmírně určité, takže jedna z těch nejlepších obran je tuhle hru prostě nehrát. Já tam mám zároveň i subjekt, který by to mohl být, který by jako mohl tenhle ten černý scénář podporovat, mám tam americkou Tea Party, což je podle mě úplně vzorový subjekt, který vypadá, že vznikl z dola. Ve skutečnosti ho financují miliardáři, bratři Kochové, a vlastně směřují k to rozčilení lidí, tu jejich frustraci, která je pochopitelná, směřují proti státu a proti veškerým takzvaně socialistickým zákonům a vlastně ti lidé nevědomky uvolňují cestu, to je absolutní nadvládě korporací. No? Takže to je prostě geniální tah. No, naštěstí se nám tady objevují pozitivnější prvky, které já jsem nazvala velká transformace. Já tam mám tu anglickou verzi, protože v té anglické literatuře se používá pojem great transition, což je jakoby spíš velký přechod, ale to se mi v té češtině nezdalo úplně pěkný, takže jsem si s dovolením od Karla Polána vyučila velkou transformaci. A tady právě se snažím ukázat, že jsou i jiné tendence, někdy nejsou tak patrné, ty některé třeba nejsou u nás tím tak známé, nicméně existují podstatně pozitivnější možnosti. Tak, u těch technologií samozřejmě naprosto klíčovou roli hraje změna pojetí práce. Bez toho se prostě nikam dál nedostaneme. Budeme-li trvat na tom, že se současnými technologiemi pro produktivitou práce budeme pracovat všichni 5 hodin v týdnu, jako 8 hodin denně, tak se absolutně nikam nedostaneme. Potřebujeme celý ten koncept redefinovat. Při nasazení 3D tiskáren dojde k velkému posílení lokální ekonomiky, která zase dává další možnosti pro rozvoj občanské participace, včetně tedy různých forem ekonomické demokracie. Ty jednotlivé body jsou spolu spojené, jako není to tak, že prostě poskládáte jako jednotlivý dílky a že vypadá hezky a dáte je jako k sobě. Co tam dělají ty daně? Ty daně, to je otázka právě toho, jaký bude ten hlavní společenský přebytek. Ve feudalismu to byla renta, v kapitalismu zisk, v degenerujícím kapitalismu zase renta a v tom novém systému, jehož název neznáme, ale myslím, že to není zase tak důležité, jak se to bude jmenovat, by to právě mohly být daně, které souvisí s novou podobou práce, které by reflektovaly to, že západní populace dramaticky stárne a že se navyšuje potřeba sociálních služeb, ale i potřeba výzkumu vědy a tak dále. Tak, možná ještě za podrobnější zmínku stojí peníze a jejich změna. To je věc, o které se u nás téměř vůbec neví, přestože na západ od nás to je obrovské téma, o kterém se diskutuje. Teď nemyslím ani tak lokální měny, to už je trošku starší věc, ale i to, jakým způsobem by peníze měly být tvořeny, to znamená, kdo by je měl emitovat. V Německu, ale i v jiných zemích existují velké iniciativy na to, aby bylo zakázáno komerčním bankám vytvářet peníze, touto zvanou úvěrovou emisí, to by byla neuvěřitelná změna, kdyby se k tomuhle došlo. Stejně tak třeba moderní měnová teorie, kterou já taky v té knížce zmiňuji, vlastně říká, že stát jako takový nemůže zbankrotovat, dokud je měnový suverén. To jsou věci, které jsou u nás bohužel poměrně neznámé ve stínu, nicméně jejich aplikace nebo jejich plné uvědomění si by skutečně ten systém mohlo změnit od základu. Takže to nabízí jakoby dost velký prostor a zajímavé je, že to jsou návrhy, které zaznívají i od lidí, kde by se to možná nečekali. To znamená ten návrh třeba na to, aby komerční banky nesměly vytvářet peníze. Tak mezi hlavní propagátory patří Martin Wolf, což je komentátor Financial Times. Takže to musíte podezírat přímo z toho, že by byl amerikální socialista. Samozřejmě takovýhle svět té velké transformace by byl spojen spíše s kooperací a s tím přechodem, vznikem toho multipolárního světa. Ten hlavní problém, který já spatřuju v tom scénáři velké transformace, je to, čemu se říká problém kolektivní akce. Problém kolektivní akce je něco, co provází celé české dějiny, bych řekla, a docentka samozřejmě
jenom nás, protože Česká republika jako asi nebude první, která započne nějaké takové kroky, ale spíš se k nám bude nějak postupně dostávat. Ale ten problém té kolektivní akce, to znamená dojít k tomu, že masa lidí nebo prostě nějaká organizovaná struktura se zasadí o změnu, když samozřejmě ponese velké riziko, tak tohle já vidím jako jeden z těch klíčových překážek, které je potřeba překonat. Jinak ta představa, že by to byla, jakoby, já to nazývám dystopie, utopie, ale to jakoby, zase tak nic utopického není. Já mám někdy pocit, že já myslím, že mám velký strach, že v tom výběru nakonec, při tom té akci, kdy je potřeba jakoby, se rozhodnout pro jednu z těch dvou cest, by mohla zvítězit ta dystopie jenom z toho důvodu, že si lidé ji dokáží líp představit než tu utopii. Jo, paradoxně. A to vypadá, že to je maličkost, ale pro mě to vůbec není maličkost, protože když někdo v něco absolutně nevěří, tak to nebude dělat. Jo? A stejně tak, když se podíváte na tu dnešní situaci, když nikdo nevěří v mír, tak jako ta válka je čím dál tím pravděpodobnější. Jo? Takže z tohohle hlediska si myslím, že právě ta otázka té kolektivní akce a té schopnosti představit si utopii, řekněme, a učinit k ní kroky jako může být jako tou závažnou překážkou. Trošku jako v tom Matrixu, já tam ta přirovnání konec konců mám, je to můj oblíbený film, takže jsem si ho tam musela vložit, že těm lidem, kteří jsou napojeni vlastně přes ty kablíky a nevnímají tu realitu, tak tu realitu nemůžou mít hezkou, protože v ní nevěří. Tohle si myslím, že je velký poučení pro ten současný stav. No, tady jsem si dala pár těch tendencí, víte, tu vlevo. Vlevo vidíte tu pozitivní velkou transformaci a vpravo vidíte ten černý scénář toho totalitního nástupu. Asi poznáváte pány McCaina a Shouldeho. Jsem si tam dopustila. Přesto všechno ten závěr té můj knižky je pozitivní, protože jako na negativně vždycky času dost, jo, tím se jakoby nic nezmění a nic nenapraví. Já si myslím, že nás čeká zhruba 10 let, kdy tyhle ty tendence se budou být mezi sebou. Bude to období neuvěřitelných změn, a to hlavně proto, že nás ty krize potkaly všechny najednou. Oni jsou vzájemně spjatí, to znamená, to, co teď Západ zažívá, je krize identity, je to krize mezinárodních vztahů, je to krize politického systému, je to krize sociální, je to krize ekonomická. Všechno dohromady je to v jednom období. Přičemž platí, že každá z toho jakoby jedna sama o sobě by byla jako docela vážným úkolem a vážným problémem, a to se to všechno nahnulo do tohohle jednoho období. To znamená, to, v čem teď žijeme, si myslím, že skutečně si zasloužíte ten název přelom, to jsem taky tu knížku tak nazvala. Někdy to vzbouzí velké obavy, to tomu se dá samozřejmě rozumět, já bych to radši viděla jako ještě pořád jako velkou naději, protože v aplikaci té teorie chaosu, které se věnuju, to období zvýšené dynamiky, kterou pozorujeme všude kolem sebe, má i jednu velikánskou výhodu, a sice tu, že i malé události mohou mít obrovský význam. No, a to si myslím, že je něco, co by nás tady mohlo inspirovat. A mohlo by to snad i pozitivně ovlivnit to naše myšlení, abychom, když si možná budeme připadat třeba někdy naivně, ale abychom pořád jak v našich činech, tak v těch našich myšlenkách preferovali tu velkou transformaci a nešli tou cestou dystopie jenom proto, že se nás na ně třeba někdo snaží připravit. Thank you.